zahraj nám něco. A to jsme takhle chodili s flažolíkem a potkali jsme jednoho mocného kouzelníka, který měl velký hlad. A my jsme měli sebou kuchty od mámy, tak jsme mu nabídli, on se najedl a za odměnu Jeníkovi začaroval flašinek. A teďka je to jeho kamarád, Jeník si s ním povídá a dokonce ten flašinek ho poslouchá na slovo. Nevěříte? Tak on vás přesvědčí. Kolovrátku zahraj! No tak Kolovrátku, nevidíš, kolik je tady lidí? Hraj! A já jsem zapomněl na kouzelné slovíčko. Kolovrátku, prosím tě, zahraj! Abracadabra, flašinek! Hele, prázdnej pytli a on tam něco hledá. Myslíte, že tam něco najde? Najde? Hele, už tam zase něco tahá. No, to je krása. Abracadabra, flašinek! Teď už nic nevyčaruje. Nevyčaruje nic. Hele, už zase, to je rošťák, tohleto. A celý Santa Claus nám vypadá, ukáž jak. Abracadabra, flašinek! Hele, už se nám tady klube celý Santa Claus. A k tomu nám začne padat bílý snížek. Dneska nám trochu napadlo, flažolíku, ještě nám vyčaruj nějaký bílý snížek. Šup! A výborně! A flažolík nám vyčaroval spoustu bílého sněhu. Takže my vám přejeme